Hezký den, vítejte za oponou. Následující minuty budou patřit pražským divadlům. První dvě reportáže budou věnovány především dětským divákům. Podíváme se na to, jak se herci připravují na pohádkové představení Tučňáci na Arše. A hned poté zavítáme do divadla Říše Loutek, kde nahlédneme do zákulisí. V poslední reportáži vás pak pozveme na operetu. V Karlínském hudebním divadle totiž právě připravují Veselou vdovu. Tučňáci na Arše, tak se jmenuje nové představení, které můžete shlédnout na jevišti komorní Fidlovačky. Jak probíhají přípravy, jak je složité líčení a jak dlouho hercům zabere, než se nasoukají do kostýmu, to všechno se dozvíte v následující reportáži. Přípravy herců na představení někdy zaberou hodně času i úsilí. O tom jsme se přesvědčili v komorní Fidlovačce, kde se zrovna herci připravovali na inscenaci Tučňáci na Arše. Tím, že je to hodně konverzačka, tak si v rychlosti projedeme jenom text, bez nějakého většího hraní. A pak si projedeme chorošky, nějaké jako zvuky, aby jsme byli sehraný se zvukařem, a pak jako kdo chce, tak se může ještě rozmlouvat nebo rozespívat třeba. Já to dělám radši. Právě v této inscenaci mají všichni herci výrazné líčení a to je spojené s řadou úskalí. Tady to líčení, líčení je tady takový docela extrémní, řekněme, a člověk si musí dát pozor, aby se na tom jevišti moc nespotil, aby neroztekl, aby to nebyl rozteklý tučňák. Tak kostým je takový pro nás poměrně legrační, máme takovýhle pružný overall, který obepíná celé naše tělo. Jediné, co je blbý, jsou tyhle ty boty, které jsou fakt jako velký, o mnoho větší než moje noha a špatně se v tom chodí. Ani zkoušení představení nebylo jednoduché a herci museli na svých rolích opravdu hodně dřít. Že jsme hodně času strávili v zoologické zahradě, hodně času vlastně oni se učili mluvit jako tučňáci, takže jsme jako komunikovali takovým způsobem, jako jsme říkali takový ty starý tučňácí fóry. Řeknu jeden. A podobně. A nějakým způsobem vlastně jsme se naučili žít jako tučňáci. Ty přípravy byly vlastně dost kreativní, jako od každého z nás. My jsme vlastně každý vymýšleli různý fóry, které postupně vznikaly, že na základě toho textu. A tak nějak vlastně můžu říct, že to byla docela dost kolektivní práce. Že jakoby samozřejmě režisér tam byl, měl hlavní slovo, ale dost to vycházelo i z nás, různý blbnutí a co tam pak máme, takový forky. A o čem tedy je nová inscenace, na kterou se můžete přijít podívat do komorní Fidlovačky? Je to pohádka pro děti od tři, dejme tomu 4-5 let do 100. A je to situace taková, že tři tučňáci, kteří se neustále hádají, dostanou dvě vstupenky na Noémovu archu a zjistí, že jsou kamarádi, že by chtěli jet všichni tři. A tak se tam nějakým způsobem dostanou na tu loď a nějakým způsobem prožijou potopu světa. Tak je to představení o kamarádství. Já bych je rozhodně pozval na moc hezkou pohádku, ve který si najde vlastně jak dítě, tak dospělý určitý fóry. Kevine, já mohu. Uvidíme se na jevišti. Na řádění tučňáků na Arše se můžete přijít podívat třeba na konci listopadu. Lukáš Kubát, Televize Praha. Divadlo Říše Loutek zahájilo svou 99. sezónu, jak jinak než představením pro děti. Divadlo má za sebou 212 premiér a odehrálo už více než 9 000 představení. Soubor, který se skládá výhradně z amatérských členů, už hostoval ve Francii, Německu nebo také v Irsku. 99. sezóna odstartovala v divadle Říše Loutek v Praze. Děti se přišly podívat na pohádku o perníkové chaloupce. V té kromě Ježibaby vystoupil i Ježidědek. Je tam místo pro dva dětku. Už teď ale soubor připravuje pro děti nový kus. My máme na repertoáru asi 14 her, samozřejmě nejvíce pro ty nejmenší děti, pro ty tříletý děti, 3- až 5-letý. A teďkon připravujeme pohádku, která se bude jmenovat Ježečci. Bude to maňásková pohádka, taky pro ty nejmenší, ale asi to nestihneme do konce roku premiéru, takže až v příštím roce bude premiéra. Některé loutkové pohádky hraje soubor už desítky let. Kromě tradičních marionet hraje divadlo také s maňásky. Například oblíbenou pohádku o pejskovi a kočičce. Protože to hrajeme dost často, tak toto už je třetí
vydání těch loutek, jak vidíte, bude potřeba i čtvrtý. A dětem se to pořád líbí. A jak dlouho taková loutka ale vydrží? Kolik představení, kolik let? Já mám pocit, že už jsme měli 700 repríz u tohohle. A je to, myslím, od roku 72 byla premiéra. S nástupem digitální zábavy je stále těžší udržet pozornost diváka. Říši Loutek se to ale pořád daří. Také díky kvalitnímu technickému vybavení, které dětem nabídne hudbu, světla i zajímavý hlasový projev. No přece, maminka. Ta nabídka pro ty děti je dneska obrovská. Není to, jak to bývalo dřív, že jsme měli vyprodáno během týdne na celý měsíc. Dneska je to trošku složitější, ale chceme zaujmout barevností, výpravností těch věcí. Máme nový světla, takže budeme svítit jinak, než je tradiční. Amatérský soubor nadšenců za bohatou éru připravil a odehrál 212 premiér. Má za sebou více než 9000 představení a své umění předvedl také ve Francii, Německu, v Irsku, ale i ve východních zemích, například na Slovensku nebo na Ukrajině. Jan Varga, Televize Praha. Ve spolupráci s Plzeňským divadlem vzniká v Karlínském hudebním divadle opereta Veselá vdova. Naposledy se tu hrálo toto představení před více než 30 lety. Diváci se kromě velkolepé výpravy mohou těšit i na hvězdné obsazení. Opereta o třech dějstvích, kterou složil Franz Lehár a měla premiéru v roce 1905. To je Veselá vdova. Tu teď chystají v Karlínském hudebním divadle. Bude v klasickém hávu, inscenace bude opřena o krásnou mluvu, pregnantní výslovnost, o krásný pohyb a o svižný temporitmus, tak jak podle mě vědecká opereta má se uvádět. Naše veselá vdova Hanna Glavary bude taková art dekorová, takže bude ve stylu art deco a ostatní postavy budou pokulhávat za tímto stylem, budou v pozdní secesi. Jednu z hlavních rolí bude mít ve Veselé vdově hvězda operetního nebe a držitelka tálie za celoživotní dílo, Pavla Břínková. Jsem vděčná za každou příležitost, kdy můžu stát na jevišti. To, co jsem dřív brala téměř jako samozřejmost, každá moje hlavní role, nebo tanc subreta, nebo to, co jsem vytvářela, bylo pro mě denním chlebíčkem, tak dneska jsem za každou práci moc ráda a velice vděčná. Není to už úplně samozřejmé. Pavla Břínková si ve Veselé vdově zahraje už po třetí a tato opereta tak patří mezi její oblíbené. Veselá vdova je, řekla bych, nejúspěšnější a nejnavštěvovanější operetou na celém světě. A zpívali v ní a zpívají takové hvězdy operního nebe, jako je například René Fleming v Metropolitní opeře. V operetě uvidíte ale třeba i Dalibora Gondíka nebo jindy muzikálovou zpěvačku Míšu Noskovou. Já vlastně operetu miluju už dlouho, je to žánr jeden z mých nejoblíbenějších. První operetu, kterou jsem dělala, tak byla vlastně v Karlíně Čardášová princezna. Opereta je v zásadě podstatně těžší zpívání mnohdy, protože vychází z klasiky a ta samozřejmě jako vyžaduje trošku větší trénink a větší píly. Veselá vdova bude mít na prknech Karlínského divadla premiéru 24. ledna 2019 a diváci už se teď můžou těšit na velkolepou show. Lukáš Kubat, Televize Praha. Scénář našeho pořadu jsme už vyčerpali. Doufám, že jste se bavili a že jsme vám dali zajímavé tipy na návštěvu pražských divadel. Teď už pro vás připravujeme nové reportáže a tak se budu těšit brzy na viděnou.